Milí diváci, přátelé, pracovní týden se nachylil ke svému konci. Máme pátek 24. února. Já vás vítám uživě s Noé. Tento pátek je spojen taky s jednou smutnou událostí, a sice, že přesně před rokem začala válka na Ukrajině. A i té se budeme v dnešním živě s Noé věnovat. Tak vítejte. Pojďme se nejprve podívat na akce, které jsou právě s tímto rokem spojené. Můžete se vydat například do Prahy. Tam probíhá už týden zhruba výstava fotografií s názvem Rok s Ukrajinou. Autorem této výstavy je Charita České republiky, která na ní spolupracuje s německou charitou a také s Národním divadlem. Neboť tato výstava je přístupná kdykoliv na náměstí Václava Havla neboli na piacetě Národního divadla. Takže pokud jste praští, běžte se podívat. Dneska je to rok od začátku války a v tento den se rozzáří takzvané světlo ve tmě. Na tuto akci zve diakonie Českobratrské církve evangelické a proběhne, jak můžete vidět na plakátku, v 18 hodin v kostele u Martina ve zdi. Během večera se návštěvníci budou moci seznámit s ukrajinskou hudbou a taky uměním. Další pozvánka tam míří do Zábřehu, tam proběhne totiž ekumenická bohoslužba. Kde? V kostele svaté Barbory, kdy v 18.30 a jak vidíte na plakátku, tak chceme myslet na oběti a rodiny, chceme děkovat, že v naší oblasti můžeme žít v míru a chceme prosit za moudrost pro ty, v jejíž moci je ukončení války. Poslední akce, ty se týkají Sokolova. Nejprve v 17 hodin tam proběhne bohoslužba za oběti války na Ukrajině a následně v 18 v tamním Charlie's Pub klubu Sokolov to bude koncert proti válce. To jsou tedy akce týkající se dnešního dne a my jako televize Noé vám už 10. března přineseme nové Přejeme si mír s Pavlem Helanem, takže se dívejte. Necelý rok vám také každý večer po 8. hodině přinášíme modlitební setkání Pokoj vám aneb modlitbu za Ukrajinu, modlitbu za mír. Nejinak tomu bude například i pozítří a my vám teď v tuto chvíli chceme nabídnout takový krátký klip, abyste věděli, kdo všechno se taky této modlitby zúčastnil a abyste, pokud jste se třeba nikdy nezúčastnili, mohli zúčastnit právě teď. Bože náš, děkujeme ti, že můžeme se spolu modlit za mír. Děkujeme ti, že nám nejsi vzdálený, ale že jsi přišel v podobě člověka, aby ses nám přiblížil. Prosím tě, pane, za mírové řešení složité situace na Ukrajině a za pokoj a mír na celém světě. Chceme pro sebe i pro Ukrajinu vyprošovat naději. Naše modlitby za Ukrajinu, naše pomoc, náš konkrétní příklad víry má hluboký smysl. Hospodine, moje světlo a moje spása. Prosím tě za všechny, kteří jsou v ukrytech, v temnotě nebo v šeru. Prosíme tě, pane, vstup do temnoty těch, kteří mají moc zastavit válku a kterým válka vyhovuje. Prosím, pronikni je svým světlem a dej, ať se rozhodnou pro mír. Všemohoucí Bože, nazýváme tě naším Otcem, protože věříme, že se skláníš k nám jako ke svým dětem. Ochraňuj všechny ty, kdo prchají kvůli válce, nenávistí a hladu. Podporuj je v jejich nesnázi. Posilni v naději a učin, aby se setkali s přijetím a solidaritou. Veď jejich kroky a otevři srdce těch, kdo jim mohou pomoci. Amen. Možná
možná jste se do pomoci Ukrajině zapojili i vy a zajímalo by vás, jak ty vaše peníze byly vlastně využity. Já tady teď mám otevřený článek přímo z Charity, samozřejmě těch organizací, které pomáhají, je mnohem víc a tam ten článek krásně popisuje způsoby, jakými Charita pomáhá lidem zasaženým válkou na Ukrajině. Pojďme se na to podívat. Za prvé, důstojné bydlení pro ty, kteří přišli o všechno. Chtějí pomoct lidem, kteří přišli o všechno a tím pádem například rekonstruují staré budovy nebo už stihli postavit na 33 modulárních domů, které můžete vidět také na této fotografii. Dále je to peněžní podpora pro nejzranitelnější lidi. Tady na fotce můžete vidět matku Sofii, matku tří dětí, která říká, díky finanční podpoře od Charity můžu našim dětem koupit zimní oblečení. Při útěku do bezpečí jsme si nestihli zabalit téměř žádné věci. Dále to je například lékařské vybavení pro zdravotní středisko, nebo taky psychologická podpora, anebo podpora uprchlíků v Moldavsku, či pomoc přímo tady u nás v České republice, ať už se jedná o zakoupení jídla, anebo třeba o právě psychologickou pomoc. Charita se na Ukrajinu vypravila, ale i minulý týden. Pojďme se podívat. My jeli na 3 dny. 3, no maximum týden. Každý ráno, každý večer. No vyjde, dívluji, jak tam jde. Zaraz nemůžete, já znám. Tak. A to bylo nebezpečné. Tak, bude, kde vrnout. Супроводжую і буду супроводжувати більшість людей, котрі побачили війну власними очима. Вони побачили не тільки бойові дії, вони побачили смерті своїх близьких. Ми, коли почалася війна, прокинулися пів-п'ятої ранку, не знали, що робити. Сіли в машину і поїхали. Просто так от нікуди. Ми виїхали 26 годин. Без зупинки, ну тільки на заправку і все. Всі були раді нас бачити, допомагали. Кожна підходила людина і казала, що вам допомогти, що вам треба. Кажіть, там, мило, шампунь, що ви, їсти, що? Ну, які засоби гігієни, полотенця, що-небудь. Бо чесно, ми брали сумки, ну, саме таке: одіяло, кішка, дитина, бабуся і поїхали. Все. Caritas всебічно намагається їм допомагати у цьому, щоб вони якнайшвидше забули про ці великі жахіття, страхіття тої війни, від якої вони втікали. І ця наша допомога, вона здебільшого є те, щоб допомогти їм такими насамперед базовими потребами. Бо що людина найбільше потребує? Вона потребує їжі, вона потребує даху над головою. Звичайно, що найбільша потреба на сьогоднішній день, як ми знаємо, через ті ракетні обстріли, коли ворог обстрілює нашу державу, хоче знищити нашу інфраструктуру, є великі перебої з електрикою, зі світлом. Але навіть попри це все, ми стараємося надалі функціонувати. Знову ж таки, дякуючи нашим друзям через ті генератори, які ми отримали, це набагато полегшило нашу працю. Дякуємо вам за генератор. То є. Генератор є. О. Завжди. То не треба запустити, аби було тепло. Бо світла немає, тільки котел все. Наші партнери, такі як ви, відкрили свої серця, свої склади, кишені, для того, щоб ми могли допомагати іншій частині нашого народу. І ці люди, звичайно, є вдячні. Вони втратили все, вони в більшості приїхали з тим, що могли взяти в руки. Ми з свікров'ю кажемо, що допомогти, давайте ми будемо щось робити, бо чесно сидіти не могли взагалі. Бо ну, хотілося чимось зайнятися, чимось допомогти, бо такої до нас допомоги хотілося чимось віддячити. Ми почали тут одяг розкладати. Це все ми з Оленою розкладали разом. Дуже всі довольні, дуже всі радіють, дуже всі дячать тим, що кажуть, що ми не знали би, що ми робили без цієї допомоги. І навіть деякі кажуть, що такої допомоги, як в Карітасі, вони ніде не отримували. Бо це дуже, ну чесно, така поміч, вона дуже важлива.
O tom, že Češi opravdu pomáhají, vypovídají i informace zveřejněné Charitou České republiky. Ta vybrala a poslala na pomoc Ukrajině na 165 milionů korun z veřejných sbírek. 11 kamionů s materiální humanitární pomocí vypravila. Dále to bylo zdravotnické vybavení v hodnotě zhruba 3,5 milionu korun a také stále zajišťuje ubytování ukrajinským uprchlíkům v České republice. Tolik tedy k dnešnímu tématu. Já se na vás budu těšit příště, teď už pořad pro všechny z vás, kteří dnes slavíte své narozeniny. Přejeme si.